Při letošních povodních byla základní škola ve Štěchovicích zaplavena. Díky velké obětavosti personálu a rodičů se podařilo evakuovat do bezpečí prakticky veškeré školní zařízení. Ale v zaplaveném přízemí vznikly velké škody. Žáci museli hostovat v jiných prostorách v obci i mimo obec. Největší škod doznala školní tělocvična. Paní ředitelko, zrovna objevujete nějaké škody. Co to je za druh škod? Co se to stalo tady? Upřímně řečeno nevím. Nadělali se nám tam jakési bubliny na podlaze, takže budeme se kontaktovat s firmou, která práce prováděla, aby to dali do pořádku. Školní tělocvična měla být v provozu už 1. října. Dneska máme 14., pokud se nemýlím. A už teda je v provozu, ale 14 dní má zpoždění. Proč? Má, ale on ten termín nebyl dán úplně závazně, protože nikdo nevěděl, co tady v tělocvičně vlastně ta firma najde, jak bude vypadat podlaha, jak bude mokrá a tak dále. Takže bohužel od 14 dní se nám to prodloužilo. Dneska je první den a dneska jsme to dokonce i spozorovali teprve. Jo, minulý týden to tady ještě nebylo, tak já nevím, jak je to možné. Hlavně, aby tam nebyla nějaká vlhkost pod tou podlahou, aby se nám nezvedala podlaha jako taková, ale myslím si, že to je spíš oddělená ta vrstva, ta první, ta modrá, od toho černého povrchu. Tak to na mě působí. Doufejme pro žáky, že tělocvična nebude znovu zavřena.